Čus, já jsem zpátky s novým videem a jsem po delší době zpátky v našem skoro domácím bikeparku Kálnica. Tamhle vzadu je Teo Kováč, někde v bikeparku je i Ondra Šles, takže s těma klukama dneska tady budeme jezdit. Začneme tady asi na malých trailsíkách. Je tady celý nový jeden trail v bikeparku, nově přešejpovaná ta velká Big Airline s těma největšíma skokama, takže spoustu věcí nás čeká a hodně se na to těším, protože máme parádní podzimní počasí, takže pojďme jezdit. Oh man, Jakob Wenzel! Pětka. Kuk, kuk. Takže dirťáka jsem vyměnil za freerideáka. Než jsem začal natáčet, tak se mi podařilo urazit přední brzdu. Takže tu jsem celou hodil pryč úplně, takže teďka mám jenom zadní. Samozřejmě lepší varianta, než by to bylo naopak. Do bikeparku samozřejmě ne úplně ideální. No a teďka půjdeme vyzkoušet tu nově přestavenou Big Airlineu, což jsou samozřejmě ty největší skoky. Filip Dian, místní shaper, vyvezu se za ním, takže bude to můj první průjezd, tak doufám, že to dáme z jedničky. Tak jdem na to. Jo, tady s tou jenom zadní brzdou, to je teda příjemný. Yes! Hezký přestřel. Yeah. Yes. Jo, docela hektický teda. Když za mnou teda teďka? Mhm. Ok. Tak pojďme ho šíst. Tak jedem. Jdeme! Thank you.
cesty. Vím, že kálnici většina z vás má spojenou právě s těma, těma velkýma skokama, se slopestylovou tratí a tak dále, ale teď je tady úplně nová lajna právě pro začátečníky, která je ale docela zajímavá, je docela zábavná. Já jsem jí včera jezdil docela hodně, takže teď se na ní půjdeme podívat, jmenuje se Era a pojďme se na to mrknout, jak to vypadá, co se tam jezdí, protože myslím si, že pro spoustu lidí by tohle mohlo být zajímavý a mnohem přístupnější než třeba ty úplně velký skoky samozřejmě. Takovýhle chlávek je tady na té lajně spoustu, takže je to fakt zajímavý. Dropík, jo. Víte, že tady nejsou vlastně žádný díry, všechno se to dá případně i přejet, takže myslím docela přístupný. Bonk. Jdem? Za mnou. Je teďka kousek zavřený části. A tady teď novinka. Skok do kůry. Tak se na to koukne. Yes. Huu. Teďka už je druhý den, ale bohužel dneska tady docela dost foukalo, takže toho zajímavého ježdění úplně tolik nebylo. Ale teďka na večer to začalo ustávat, takže si dáme aspoň takovou session na tom posledním dopadovém airbagu na slopestylové trati. No a protože jsem dostal teďka úplně nový GoPro 11, tak bych chtěl vyzkoušet, jak vypadají záběry s 240 snímkama za sekundu. Takže dáme si takovou slow-mo kompilaci z tady týhletý session. Tohle s tou kompilací naprosto epických záběrů dnešní video ukončíme. Zase skvělý víkend v kálnici, tady to samozřejmě nikdy nesklame. Takže já doufám, že i vás video bavilo a budu se těšit zase příště na viděnou. Mějte se pěkně a čus!